Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 6, cvičení 1, přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Vanda má ve váze 16 konvalinek. 6 konvalinek jí uvadá. Přečetli jsme, Jdeme spočítat před počítáním. Znázorníme 16 konvalinek, 16 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desítku oddělím. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 konvalinek, šest konvalinek ji uvadá, jdeme vadnout. Jedna zvadla, druhá zvadla, třetí zvadla, čtvrtá, pátá, šest jí uvadlo. Tak, ale než půjdu na to počítání, chtělo by to nějakou otázku. Vanda má ve váze 16 konvalinek, šest konvalinek jí uvadá. Tak, a už to mám. Kolik konvalinek Vandě ve váze zůstalo? Tak, měla jich 16. Když uvadalo, škrtali jsme minus, uvadlo jich 6. 16 6 rovná se až k té čáře 10. A já mohu odpovědět, vandě ve váze zůstalo 10 konvalinek. Zkusíme ještě jednu úlohu. Hanka má ve váze 17 konvalinek, 7 konvalinek jí uvadá. Mohu tu otázku vytvořit i hned. Kolik ve váze zůstalo hance konvalinek? Znázornění, takže až sem je to 10, to nemusím ani počítat. Tak mám 10 a teďka 7, to je o jedno víc než 6, takže by to mělo být někam sem. Přepočítám pro jistotu 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 1 k tomu. Takže 10 a 7, sedm, 17. Jdeme vadnout. 7 uvadá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otázku jsem si vytvořil, kolik. Hance ve váze zůstalo, takže jdeme počítat. 17 měla, minus 7 uvadlo, zůstalo rovná se 10. Odpovím, Hance ve váze zůstalo 10 konvalinek. Tak až budete dělat ty další tři, tak přečíst, znázornit, nezapomenout na otázku. Poznázornění potom ještě vypočítat a když už jste si řekli otázku, tak také odpovědět. Je to hodně, ale vy to zvládnete.